Čaute lidi! Dneska hrajeme Grow a Garden. A víte co, já mám lišku, ale koukejte, já mám tento kokonat, který toho má mega moc. Já se chci zjistit, počkej. Takže za kolik bych ho prodal, se jenom kouknu, počkej, já se kouknu, za kolik bych ho prodal. Tak mají. Možná to je 80 korun, 88, nevím. Co to má týpek? Giftni mi to, plus. No 88, ale bylo to nějaký mega vzácný, se tam psalo. Ale prostě teď a Ember Lily. Já teď právě hodně sbírám lišce. A proč? Ty Ember Lily a tak. A dává mi to. OK. Víš proč? Proč? Protože potom zvětšuju větší růst. Týpek. Týpku, dej to mě, no, dej to mě, týpku, dej to mě. Ne. To týpku je to zbyt u tady tohohle prdáče. Jde ten týp, kde má liška. A se ještě se vypravuje z té cesty. Hele, tak nechci něco. Má lištička, milovaná. Ne, já se podívám na to. Jdi ti dát ovocíčko. Počkej, já ti dám 4 emboríry. Tak Jo, každopádně, fanoušci si se mnou můžou zahrát Roblox. Změnil jsem si jméno na Noob 14. OK, jo. Jo, mám to prostě skin Labubu, jo. Já se někdy přeměním na malýho Knucklese v nějakých hrách, prostě v nějakých hrách, prostě jsem mal velký Knuckles. Dej mi to. Proč je to ještě jedná krmit lišku? No, žádnou lišku nebudu skrmit, budu, dáš to mě. Ne. Liška, to nesmíš si zasloužit. Zaslouží si to. Dej mi to. Za to, že mi tak pomáhá s tím ovocíčkem. Ona pak roste. Mě to jedno. Já jsem se ptala, já jsem taky to pozbírám. Okidoki. Tak jak jsi spokojený s tou svojí liškou? Extrémně. Mi padlo vlastně jako by včera. Že jo. Včera, jo. Já jsem si myslel, že mi nepadne, že na ní je šance 1,5. A lidi, kde jste na dovolené? My jsme byli včera v Rakousku. Jo, včera jsme právě na tom odjezdu z Rakouska, jo. Včera z odjezdu se mi to podařilo získat. Koukejte, hledáku. Vidíte, jaký jsou procenta na tu lišku? 9, fakt malý, že jo? Počkejte, koukejte, tady pár, kdy se je noobský. 2, rychle, tak. Teď jipí. Co tam je? Úplně nic, jo. No to prodám, tak se podívám, kolik tady. Já si pamatuju z něčeho, když půjdeš tady tak, tam je napsaný Salesman. Není. Tady. To je Salesman L. Asi máš pravdu, ale je to skoro stejné. Protože vlastně, že já jsem si taky říkal, jestli to tam je, že ona je to... Ona je Celeste Woman. Dívej. Lidi viděli se tu novou Squid Game trošku? My jo, a totálně to bylo... Já jsem včera brečel v noci, že jo. Můžu Jo, já jsem fakt brečel. Dívej, čo za velký hrozen, to ty nemáš. No co, mi to je jedno, já teď... Prostě to nemáš. Takže to nemáš, že jsi noob. Nemám, já jsem dobrý, protože mám lišku. No ale až úplně, já máš dobré ovoce, hele.
Prostě máš Ameriku, když jsme Češi. Jako Ameriku. To mám Jako cedulku. do cedulku. No. Jsem tady rozházel, protože mě to štvalo. Furt máme americkou, počkej, já chci být Američan, takže si No jsem proč? dal před zahrádku vlajky Ameriky, takže jenom pouze Američané vstup do mé zahrádky. I Čech, co jsi ty? 2 miliony, ok. Prostě Amerika, mega. My vždycky na dvorku hrajeme války na dvorku ve škole. Taková zahrádka tam malá. A já s Adamem vždycky hraju za Rusko. Jo, a teďka Adam tady není, protože ho... Bohužel. Nevím, co se mu stalo, ale prej, že mu trhali mandle a on si vymýšlel, že bude mít protože se mu Jo, změní no hlas. to si pamatuju. Já si myslím, že kecal. No já myslím taky. Protože... Mě to tak štve, víš co? Co? Oni se rušila domovou oslavu. To mě štve. To je jedno, hele. No. Mě totiž to nebaví videa. Hele, napiš Týpkovi. Seš ty na mém videu. Napiš Týpkovi. To není Čech. Tak já zkusím napsat nějak anglicky, nebo česky teda napiš prostě česky, jestli to přečte. Proč? Já nevím. Ty taky natančíš, Jen tak to je mi to napiš random. sám, já to nechci dělat. Jsem příliš unaven. A z Protože čeho? vlastně, no jo, na to je jedno. Z toho, že prostě jsem do 0:00, nemohl jsem totiž spát. Do půlnoci? No. My jsme vydrželi jako do 0:00. Jako nevydrželi, víte? My jsme totiž chtěli spát, ale nešlo nám. No, a já jsem nechtěl spát. Ty jsi chtěl spát, ty jsi to děcko, které furt chce spát. Já nesnáším spaní, ty vo. Ty chceš furt spát. Nechci. Spát. Ale chceš, já to na tobě vidím. Ty chceš furt spát. Já už se to nic nebudu natáčet. A mně to jedno. Mě taky. Já budu natáčet Geru a Gar. A s kým? S kým? Sám nebo s Honzou. Tak to bude úplně to nudný, když natáčet sám. Bouchal třeba taky natáčí sám. A co třeba? Třeba reakce. Fakt? Jo. Třeba vější věci na světě. OK. 97 milionů. Co je? Nic zajímavého. Tak tohle doprodám, hele. 1 milion. Tak. Můžu pozbírat nějaké ovoce. Tady si to pozbírám. To je mega dobrý řešit. To je potom musíš víc Ameriky. Na tě mě ne. Teda, to ani neměl, takže jsem to jenom, mě ne, protože táta furt říká, když můj brácha říká, že jakoby, že on je hrozně ultra stejnej. No, ten už má 18, takže ne.
to je jedno. Pojď 3 miliony? Ne, ještě 2 miliony. A hele, a to se ještě neřekl. Tohle bude až do 100 milionů, takže to může být ale mega za to, protože teďka nebudu získat. Jak máš milionů? Nebo kecičky, kašlu na to. Na co? Čekaj, co to znamená? Já furt sbírám na zahradě nějaký ovoce, protože chci nakrmit lišku. Já nevím, jestli jsem měl natáčet, když mě bolí v krku. Já jsem asi dal špatně. Tak mi co to bude? Jo. Já jsem to nevěděl, že to může být takový šok. To je no, tak tohle. Tohle. Tak. Do kašlu. Lidi, Mališka je vážně hladová, takže jí musím předspat jídlem. Já vím, ale lidi že by byla hezky velká, totiž proto jí 6 minut. No tak to je 6 minut. Co za 6? A jo, už. No. Počkej, cože? Co? To bylo tak rychle. Ten nový rýžsok vajíček, za chvilku hned to bude. No však, bude. Cože? Come on. Co? Za 2 minuty. My jsme za 2 minuty, jde má liška krás. Vlastně, že ona mi to nepřinese někdy, protože se stane fail. Tam je failed grapesed. Keci, kašlu na to, nebudu to jako dělat do 100 milionů. Keci, úplně ty lžeš. Nelžu. Musím nechtěl teďka sbírat 1 milion. Tak to můžu udělat někdy jindy. Ježiš, kolik máš? 99. To je lehký, to nazbíráš jenom sugar apple. A Embryo Lily, který máš. Protože budeš chodit po zahradě, budeš dávat tu ruku, která u toho prostě je stav. Prostě na random. Doufám, že to není fail. Pekka by No, mohla mít. Víš co? Prosím, stop. No, jo, to je to, že jsem sbíral, jenom já. Takhle. Tak 10, 9, 8, 7, to není ten vajíčka. 45. 45 sekund. Prosím. Nic zajímavého. To jsem vzal vtadyk. Moje liška půjde přesně za 20 sekund do akce. Ok. Kokonaty, ok. Je to velký kokonaty. Ok. Tak typek to má mega velký horočka. To bych nejraději čornul. Já jdu pro následovat, počkat. Čekej. Pojde k tobě. Kde je? Či jej... Kde je? Čornula. Jo. Teda počkat. Napíšu tomu K. Grape. Takže to byl nejspíš fail. No,
Aby už byly ty vajíčka. Proč ty jsi šličku? Jo, taky. Prosím. 1 milion snadno se dá prostě získat. Hele, druhová paprička, či co obsahuje všechno. Jo, můžu se zjistit až pak. Až doroste. Co? Nazbírat Tak bez tak získnout, doufám, 1 milion. 3 miliony, jako pohodka. Máš 102 miliony. Já taky 103. Já mám 107. A to neznamená flexení. No já vím, že neflexíš. Ty flexíku. Nevím, jestli to baglo. Ne, já jsem se tak pojmenovala, jsem se chtěl pojmenovat flexík jako jméno od toho labubu. Jako, já jsem si tam skinul. Vlastně lidi, koukejte. Tady můj skin, koukejte. Vlastně, že já nejsem velký, ale vypadám takhle, jo. Já jsem si koupil malý skin, tady to a tady to, jo. Takže vlastně vidíte tu můj skin. V tom kolečku prostě jsem mega hele, kde se mám obří hezký. Tak. To je mega lehký. Obíčko. To je mega lehký. U pana labubu. To je mega lehký. No, obíčka, hop. Chápu, kdo to dělá, tak... No však, že to je úplně easy. Lehký obíčko. Mega lehký. Ne. Teďka se mě dá nějak dostat. Můžeš skočit na tu lavičku. Či ne, jako... Je lavičko. Ten pařez. Aha, jo, už vím. Takže to je jako fake? Jako pomůcka. Ne, na tom se dá sedět. Fakt? Jo. Tak potřebujeme tě doženout, tak. Cimpr. Právě, že to má být těžký na tu lavičku. Že to je trochu čítování, ta lavička, víš. Cimpr. Kolik je? Cimpr. Jo, 28, takže za 2 minuty je nový lístok. Jo, za 2 minuty. Hop. Ne, proč furt padám? Bolet to. Ne, je to, přiznaj, že to musí být tak lehký. Good. Musíš to taky pravým Jo, už 1 minuta. Tí. 1 minuta, Borče. Borčíku. Hele. Dneska jsme byli na jo, a tam prostě na Lipce, jo. Teda nebyli. Byli. Ne, nebyli. Teda ne. Teď už ale jenom on tam chodí. Já? Jo, ty tam chodíš jako jedinej, hele. Ne. To si tak jenom myslíš. Jo, tvůj kámoš tam vlastně chodí, on nám to dneska vzděloval. No, on řekl, že se tam můžeme jít podívat. Řekl, že se tam můžeme jít podívat. No, mi to nejde, už to je hotový. Hotovo! Kámku, on ti ukradl můj peníze. Počkej, koukej. Počkej, nemůžu. A jsem na tom pařeze. Už jsem na něm předím, tak, teď jsem. Já jsem spadl, celý se šup. No, tak nevadí. Na vajce. Nevzděluj mi to, co tam Ach jo. Počkej, já si jdu koupit další šrobováky. Teda ty vrechy. Koukejte, borky, já mám jenom 684. Jeden vrech se dá použít na to, aby prostě, jo, se mohl teleportnout do toho shopu. A my jsme si řekli, že to může být konec, já prodám jenom... Ale nejdřív musíme dokončit ten parkour, to tvoje obíčko. Jo, tak jo. Jdeme na to, závody dáme. Jo, jako Cimpr. Okay. Vyvoláme někdy ve videu Cimpra. Já už si to zkoušel a vyvolal jsem ho. On vystrkoval na tebe zadek, kolej. Ne. Jo. Ne. No to nepamatuješ. Hop! Hopla. Jsem nahoře na testně. A teď musím fakt flexi babičko. Ne, já jsem celý spadl. Aha, flexi babičko, spadla.
asi. Ježiši, kam? Já jsem jen, že se mi to zruší, to viděl. Hop, nezruší! Teda, mně se to ani nemůže zrušit, je to na takovém udělaný prej. Protože Proč tak máš udělaný? Teda? Protože máš mobil dostatek místa. Logicky. Jo, protože já to na trojskýho koně. já to proskipuju, já cheatuju, já to skipuju. Hop, dal jsem to. Já to skipuju, Easyček. Borče, ale toto je těžký, Ty vole, já jsem na tom, já jsem na tom spadl. Tak, hele, já to ani nemusím dělat. Já jsem s váma loďím a čau! A tak čau lidi, mějte se.